Zahradnická kuchařka. Dobré rady, nejen do zahrady. Krásný den, milí posluchači. Vítám vás, zahradnické kuchařce, jsem Petra, a dneska se budeme bavit o tom, na co se zaměřit v zimě na zahradě a na pěstování rostlin doma pokud je venku velký mráz a svítí sluníčko, tak by nás to určitě nemělo vylákat ven a začít střihat odumřelé trvalky a podobně, protože tím se naruší rostlinná pletiva a bylo by to spíše na škodu. My bychom se spíše měli zaměřit na to, co se dá dělat v současnosti doma. A to je třeba příprava na výsevy. Koncem ledna, případně v přelomu února, vyséváme papriky. Rajčata bychom měli vysévat na Josefa, říká se to, takže kolem 19. března, ale můžeme s tím začít i dříve, pokud máme později vyhřívaný skleník, kam můžeme vyrostlé sazenice nasázet. Jak postupovat s výsevy? Je to jednoduché, měli bychom v první řadě zvolit substrát, který je na to vhodný. Je to klasický zahradnický substrát na výsev, množení a řízkování. Já mám osvědčený zahradnický substrát A od rašeliny Soběslav, který obsahuje rašelinu, obsahuje i hnojivo na několik týdnů, je kyprý, vylehčený a pro ty semínka je velmi příznivý. Dále bychom si měli vybrat opravdu kvalitní semena. Někdo preferuje svoje semínka z předchozího roku, a někdo zase každoroční nákup nových semen. Já mám opravdu vyzkoušeno, že ta semena, která si koupím certifikovaná v zahradním centru, tak mi zajistí kvalitní sadbu a budou plody tak, jak bych si představovala. Když si vemu semínka z paprika nebo třeba z rajčat či z jakékoliv jiné zeleniny, tak nemusí ten rok být ty plody takové, jako bychom si představovali, protože právě nejsou šlechtěny, takže nevíme přesně, co nám pak na tom daném záhonku vyroste. Při předpěstování semen tak volíme mini pařeniště a nebo to můžou být i plastové misky od masa, do kterých si dáme vrstvu substrátu, tedy trošku rukou utužíme a na to si vložíme semínka, vysejeme, dáme zbylý substrát nebo drstvičku substrátu, opět upěchujeme rukou a zalijeme. Na zálivku určitě nedoporučuju kolínku, ale spíše postřikovač, protože ta konívka často způsobuje to, že se ty semínka vyplaví. Pokud si nejsme stoprocentně jistý tím, jak mají ty semínka být daleko od sebe anebo hloubkou výsevu, tak na kupovaných semenech na tom sáčku jsou vzadu popisky, takže není vůbec problém se podívat, do jaké hloubky, jak daleko od sebe a podobně se výsev provádí. Co se týče zahrady, tak pokud se trošku oteplí, a není úplně mrazivé počasí a úplně nepálí sluníčko, tak je vhodné jít řezat ven stromy, hlavně jabloně. A v půli února provádíme řez také révy vinné. Taky pokud jsme nestihli venku zřít na podzim záhony, tak je dobré začít s tím ještě teď před jarem, případně i doplnit zem do skleníku. A určitě bychom měli ten skleník dezinfikovat. Dobré je také umít okna ve skleníku a vysířit ho proti choroboplodným zárodkům. No, můžeme si koupit buď sirné knoty knoty, nebo srné svíce. Velmi dobrým pomocníkem je i dusíkaté vápno, protože nejen dezinfikuje tu půdu, ale dodá tam i hnojivo před prvními výsevy. To dosíkaté vápno aplikujeme asi tři týdny před prvními výsadby či výsadbou, a aby se ta půda stačila dostatečně vydezinfikovat a to dusíkaté vápno, aby se dostatečně rozložilo. Nesmíme zapomínat ani na pokojové rostliny, protože sice je v tuto dobu nehnojíme, ale určitě bychom je měli pravidelně kontrolovat před škůdci. V zimních měsících se totiž vyskytují škůdci jako jsou třeba molice a nebo červci a podobně. Co se týče červců, tak s nimi je to opravdu těžký boj. Pokud ty rostliny máte červci napadené, tak doporučuju tu rostlinu vyhodit, protože já takhle napadené rostliny mám a bojuji s červci už asi tři roky. Vyzkoušela jsem všechny možné přípravky, které jsou na trhu a, a jelikož těm rostlinám mám nějakou citovou vazbu, nechci se jich vzdát, tak je neustále ošetřuji, ale ty červci se mi po třech týdnech či po měsíci tam ukáží znova. Pokud máte nějakou zkušenost a doporučíte mi přípravek, který pro červce by byl vhodný a opravdu by zaručil, že se jich zbavím, tak bych byla ráda, kdybyste mi to do komentářů napsali. Sice pokojové rostliny nehnojíme, ale můžeme jim trošičku obohatit tu jejich výživu o algahumen, což je rašelinový extrakt s morskou hřasou, který jim dodá část živin. Ale hlavně je to takový rostlinný stimulátor, který podporuje vitalitu rostlin, tudíž ty rostliny jsou celkově zelenější a lépe prosperují. Když je zahrada pokrytá sněhem, tak bychom určitě neměli zapomenout jít se třeba sníh hlavně z tují nebo z nějakých živých plotů či rostlin, které jsou k tomu náchylné. A mrazu bychom neměli zapomínat chránit rostliny, které jsou zvlášť na mraz citlivé. To znamená buď stálo zelené rostliny, jako jsou třeba rododendrony, většinou teda mladší rostliny, ty starší rostliny to snáší docela dobře, a nebo jsou to hortenzie, hlavně hortenzie velkolisté, které opravdu mráz snáší v mladším věku poměrně špatně. Takže tam je dobrá bílá netkaná textilie a nebo chvojí. No a v neposlední řadě, když se trochu oteplí na zahradě a ty teploty nejsou na bodu mrazu, tak je dobré prolít rostliny, třeba ty dododendrony nebo hortenzie a podobně vodou a aby se trošičku napily a byly míň pak choulostivé do dalších zimních dnů. Doufám, že se vám dnešní podcast líbil a já se v příštím díle budu s vámi těšit opět na shledanou. Mějte se krásně. Ahoj. Zahradnická kuchařka. Dobré rady nejen do zahrady.